Čau všichni, v dnešním díle skateboardové školy si za jednu minutu ukážeme, jak na kickflip a za minutu ho společně doufejme zvládneme, tak se koukejte až do konce, dejte mi pak vědět, jaký trik chcete vidět příště a hodně štěstí. Kickflip. Kickflip je rotace skateboardu po jeho ose. Zadní nohu dáme na tail a přední směřujeme špičkou dopředu. Švihneme přední nohou za sebe a dopředu, čímž přimějeme skateboard k rotaci. Ve chvíli, kdy se otočí zpět kolama dolů, vrátíme na něj nohy a dopadneme s těžištěm uprostřed. Nakonec jen dopadneme v původním postavení a pokračujeme v jízdě. Tak jo, tohle to byl kickflip a já vám přeju hodně štěstí, aby se dařilo a rychle se vám povedlo ho naučit. Teď mi dejte do komentářů vědět, co chcete vidět příště. Jestli chcete zpátky k Olí, to je hnedka tady dole. Pokud by vás zajímala celá skateboardová škola, ta je tady. A subscribe můžete dát tady šikmo dolů. Čau.